číslem 9 Tom Čovi, s číslem 3 Chasmar, další pokus Slavanesou, 11 Vademila mezi tím vstupuje do boxu na té vnější straně startovního zařízení, se 6 je chystán Super Siles. Za ním už zbývají pouze koně s třemi nejvyššími čísly, 12 Myron, 13 Nublipa a číslo 14 Eruška. Šestka Super Styles by měl být v boxech, jako další na řadě číslo 12 Myron. Červencový vítěz tady ze zdejší dráhy zaveden, 13 Nublipa do boxu a poslední jde 14 Eruška. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu a pozor, je tam pád z Laviň. Na startu zaostal navíc Chasmar, ale Laviň tam ztratila jezdce nebo jezdkyni, konkrétně tedy Renátu Ondráčkovou, a do čela dostihu přechází Tom Čovi, sledovaný Nublipa, na třetí pozici je tam potom Eruška znižku, na čtvrté následuje Perze a společně s Rabit Maxiosa Vademilou, dále pak následuje uprostřed pole Claudin s Anhorem, za nimi jsou tam La Vanessa, dále Super Sile znižku Myron, předposlední Meja a pole se ztrátou ze startu zavírá Chasmar. Aktéři jsou na konci protilehlé roviny v čele dostihu, je to od startu Tom Jovi s náskokem 2 délek na druhou Nublipa, dále pak následuje na třetí pozici posunutá Vademila a je tam zvnějšku rychle také Eruška, která se necelý kilometr před cílem dostává na průběžnou druhou pozici. Nublipa, Eruška a Vademila jsou za vedoucím Tom Jovim, dále pak následuje 5. Perze a 6. je Myron, 7. Anhor, dále 8. La Vanessa, na 9. pozici pak Rabit Maxios s Claudine, vzadu pole stejně jako Super Siles a Chasmar. Koně točí do finiše posledních teď už 500 metrů do cíle dnešní druhé položky ceny společnosti Chládek a Tintěra. Středem dráhy je to stále Tom Jovi, ale také Eruška s volným koněm je na vedoucí pozici, ale vnitřní stopou zrychluje Nublipa, za ní se snaží o posun Perze a zvnějšku jsou to Myron a také Meja. Posledních 200 metrů do cíle Nublipa a Perze a teď ve vedení, dále pak vnějškem přicházejí Myron s Mejou, ale zdá se, že teď Perze a převzala vedoucí pozici. Perze a jde do vedení a je vítězkou. Perze a bude první, na druhém místě Myron, třetí Nublipa, čtvrtá Meja a 5. La Vanessa. To by měl být doběh dnešního druhého dostihu ceny společnosti Chládek a Tintěra. Zatím neoficiálně tedy vítězkou Klista číslo 8 Perze a ze stáje je plus B s žákem Janem Kovářem sedle. Neoficiální pořadí na prvních 5 místech v cíli druhého dostihu. První místo číslo 8 Perze a druhé místo číslo 12 Myron. Třetí místo číslo 13 Nublipa, čtvrté místo číslo 10 Meja a páté místo číslo 4 La Vanessa.
Prosím pozor, kůň číslo 8 Perzea byl vybrán k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, číslo 8 Perzea na dopingovou kontrolu.